ozdobil návrat do přerovského dresu 3 kanadskými body na vítězství nad Třebíčí, se podílel 2 brankami a 1 asistencí. Romane, jak se rodil ten váš návrat sem k Zubrům? Skoro se mi chce říct hláškou nebo parafrázi z vašeho oblíbeného filmu, čo bolo to bolo, terazky som opäť Zubrom. No tak nějaký první kontakt proběhl před Vánocema už a zhruba měsíce to tahalo. Ve Skalici úplně na to svolní nebyli. V podstatě nebyt sportovního manažera nebo generálního manažera Lipovského, tak jsem tady nebyl a ustoupil v podstatě ze svých požadavků a já jsem mu to v podstatě na vánoční akci u piva jsme se objali a po nějakém pátém pivu jsme si prostě řekli co a jak, jako řekl jsem mu to na rovinu, on to pochopil, patří mu velké dík a díky němu jsem tady. Já jsem si všiml, že do Skalice za vámi přijela i delegace přerovských fanoušků. To bylo přesně, ano, to bylo přesně to 22., kdy mě načali ve VIPce a já jsem si to potom domluvil s Lipkou, potom, když už jsme měli vlastně týmovou akci. Byl to pro vás třeba i závazek, abyste potěšil ty fanoušky, protože ti velmi kvitovali to, že se vracíte do Přerova. Tak něco jsem zaslechl. Manželka to samozřejmě sleduje, takže mi to doma hlásí. V podstatě jo, ty očekávání si myslím, že byly až přehnaná, protože už přece jenom mám taky nějaký věk a asi jsem sem nešel trhat body v kanadském bodování, protože prakticky ta rola asi bude nějaká jiná pro mě. Možná zvednu přesilovku s klukama do kabiny si sednou, trošku mentora těm mladým a nevím, jestli to tady tak chybělo, samozřejmě nahrálo i to, že je spousta kluků zraněných tady, takže si to sedlo, to sportovní štěstí si na mě usmálo a jsem moc rád, že jsem tady zpátky. A co naladek v kabině, protože vy jste vždycky platil za vyhlášené až primaře? No tak zatím jsem se k tomu nedostal, Jirka Krysl nikoho nepustí ke slovu, takže doufám, že až se unaví, tak že mě k tomu taky pustí, že řeknu nějaký ten vtípek. Hned při návratu jste každopádně zaznamenal 3 kanadské body, pokud se nepletu, tak tady na přerovském ledě jste skóroval poprvé od října roku 2021, kdy jste se tady prosadil v zápase proti Frýdku Místku. Už hodně dlouho se nestalo, aby lidé tak hlasitě, fanoušci na tribunách tak hlasitě vyvolávali nějakého konkrétního hráče. Dnes jste měl to privilegium vy, tak jaký to byl pocit celkově? A tak musím říct, že jsem měla žít slzy na krajíčku, protože to je neskutečné a nevím, no, jsem rád, že jsem tady. A ještě navíc ono to mělo i velmi příjemnou dohru po zápase. To si nepamatuju za dobu, co Přerov působí v první lize, minimálně za dobu, co tady na ty zápasy chodím sám, že by fanoušci vyvolali ještě dodatečně po té, co celý tým odejde do kabiny znovu hráče a vyžádali si ho. Tak my jsme tam měli docela dlouhý proslov od trenérů, protože samozřejmě ty první třetiny nebyly úplně ideální a takže já jsem to samozřejmě, bylo to i slyšet, tak Hany mi říkal, furt ukazoval, když jdu a říkal, nemůžu jít, tak nemůžu, když trenéři mluví, že? Takže samozřejmě ono to moc potěší a budu si to pamatovat do konce života. A přece jenom skórovat jste mohl už dřív než na začátku třetí třetiny. Tam byla velká šance hned v první třetině, respektive na konci té první třetiny, tuším, že to bylo při přesilovce. Šel jste tam z boku, zkoušel jste na backend zakončení. Já mám pocit, že jste to zkoušel i předtím na rozbruslení. Tam vám to chytl postava do betonu a tady jste přestřelil. No, tam hnedka, myslím, třetí střídání jsem to poslal do betonu, klasicky, myslím, abych to zvedl. Potom Daný Drák dorážel, tam už mohl být gól. A abych to vedl na pravou míru, nepřestřelil jsem, trefil jsem ho do hlavy, takže taky nic, no. Klasika, kdybych nebyl dřevákem, tak to provází celou kariéru, že potřebuji strašně moc prostě šanci na jeden gól a já jsem vždycky říkal, že to mám po tatínkovi, to je ten střelecký instinkt. I proto předpokládám, při tom trestném střílení na začátku třetí třetiny jste volil jiný způsob zakončení. No, mám to natrénované, jako na této si věřím hodně, je tam těch variant víc, ale se toto je první taková z té strany. V podstatě jsem přesně věděl, co chci udělat a moc místa tam nebylo, ale naštěstí se to povedlo, takže dobrý. U toho druhého gólu, respektive předtím, než ten druhý přerovský gól padl, tak výborně jste tam našel Daniela Jindráka. Přihrávka spíš intuitivní do druhé vlny?
Ne, já jsem ho tam viděl, on si řval a on má takový pronikavý hlas, takže ho slyšela určitě celá hala. Takže spíš už to bylo i ke konci střídání, takže jsem byl rád, že jsem mu to dal na tady Tomáš, něco s tím udělej. A vyšlo to. Ten třetí gól, tam naopak se sluší určitě vyzdvihnout to dobré napadání Daniela Ministra v předbrankovém prostoru. 100%, no, tak tam jsem šel i trochu na risk, protože jsem věděl, že už Mini vlastně ho má, nebo je před ním, takže tam, kdybych propadl, tak je to špatně, ale říkám, zkusím to a vyšlo to mě, on mě to jako pěkně dá, říkám, pouchnu do toho a samozřejmě to tam spadlo, takže pecka. Co vám pak trenér říkal při tom timeoutu, který si vzal hned po té, co jste otočili to skóre a dostali jste se do vedení 3-2? No, je pravda, že musím se přiznat, že jsem vůbec neslyšel, že jsem seděl, snažil jsem se sednout co nejblíž, ale vůbec nevím, co říkal, takže doufám, že to nepustíte a že to neuslyší teďka. Nicméně hodně určitě pomohlo i tomu obratu ve výsledku z vaší strany, že jste ve třetí třetině přitvrdili, že jste víc chodili do soubojů, víc soupeřovi hráče dohrávali. Čau lidi, čau. No, tak samozřejmě, tak to k tomu patří, tak ty první do třetím jako nemáste neslané, plynulo to a jako není se na co šetřit, že teďka ta fáze sezóny, kdy se prostě každý bod počítá a prostě 3 body jsou doma zlaté, samozřejmě nebylo to pro nás rozehrané úplně nejlíp, dvakrát jsme dotahovali, ale ten jeden gol samozřejmě v hokeji nic neznamená a na třetí třetinu zase byl tam trenér, prostě zvedl hlas, oba dva trenéři zvedli hlas a myslím, že to bylo potřeba. Myslím, že se jí stáhla hra na 3 liney a přineslo to ovoce. Zatím jste měl na sobě provizorní dres bez jmenovky, vrátíte se k číslu 91, které ostatně máte tady na tom tričku, které podle mě pamatuje ještě rok 2015 a nováčkovskou sezonu Přerova v první lize, a nebo sáhnete k jinému číslu? Mělo by to být 91, no, tady to jsem vyzbíral od sousedů všechno, když zjistili, že se vracím do Přerova, tak mi vrátili všechny věci, co jsem jim rozdál a méně teda trošku zaspal, tak nevím, kdy to všechno zvládne. Není takový silný čář, on je vždycky překvapený velice, že už se má něco ale ne, to si dám srandu. Prostě musí se vyrobit, no, tak až se vyrobí, tak bude. Už to tady taky padlo, zubry trápí hodně početná marotka, a navíc zranění jsou vesměs sami klíčoví hráči. Jedním z nich je i váš dobrý bývalý spoluhráč, respektive ne momentálně současný spoluhráč z útoku a dobrý kamarád, Tomáš Doležal, on samozřejmě v týmu pořád je, ale momentálně hrát nemůže. A pamatuju si, že vy jste v jednom rozhovoru, kdy byl zraněný, říkal, že paní Doležalová nakoupila americké prášky, tak padne nějaká taková rada zase, ať se Dělík co nejdřív vrátí do hry. Dělík teďka přišel, byl tady na zápas, nevím jak dlouho, jestli zase odjel vlakem zpátky do Prahy, jestli má permici. Má permici Dělík na vlak? Nemá, no. Tak možná, že tady ještě zůstane. Dnes, jako popravdě přišel těsně před zápasem, prakticky jsme si nestihli vůbec nic říct, jenom jsme se podali ruce a nevím, ani myslím, že má něco s ramenem. Myslím, do konce sezóny, tak myslím, že to nezachrání paní Doležalová americké prášky. Já myslím, že se zeptá skoro na úplně všechno. Možná by mě zajímalo ještě, jak velkou roli hrál ta delegace fanoušků v tom tvým příchodu opravdu jako ve výsledku a to prodloužený náročný, který tam bylo, jak obsali mého fans na svým... To prodloužení fanoušku. Bylo hnusné, no. Tam bylo blbě ještě Jura Jurík, co spolu jsme jezdili, tak 3x mi stavěl po cestě ze Skalice, takže tam to byl strašný nástup. A myslím si, že minimálně vlastně Lipka viděl, že to není jen asi moje přání a že to, že tam vážili tu cestu, nevím, jak byla velká miska na váhách, ale 100% to nebylo jenom tak a oni se tam samozřejmě se skalickýma fanouškama hnedka zkamarádili, takže bylo to tam veliké a ten, co měl toho černého Petra na řízení, tak měl prostě smůl, byli tam dlouho kluci a myslím, že si to užili všichni. Možná ještě ten nájezd, věděl, že pojedeš, hned řekl jedu, nebo to bylo před zápasem, že třeba... Ne, to bylo asi to, že myslím, že trenér se šel zeptat Haniho a Hany měl první asistenci, že mě nominoval, takže doufám, že si ho napíše. Dobře.
Ještě jedna otázka, přece jenom byly obnoveny společné cesty s Jirkou Gojšem, pamatuju si, že protože jste jako ze stejné oblasti, tak jste jezdili spolu na tréninky i na zápasy do Přerova. Zatím ne, včera jsem tady vlastně byl poprvé, takže jsem potřeboval přijet trochu dřív, abych překvapil menu, že potřebuje taky výstroj nějakou, tak nakonec mi něco dál a dneska Jirka potřeboval po obědě domů, takže vím, že určitě se budeme někde potkávat a že bychom mohli obnovit, jak říkáš, tu spolupráci. No.